Tak lidi, zdravím u další epizody na hru Dead Island. No a my můžeme asi rovnou pokračovat. Já jsem se tadyhle koukal, jaký máme dostupný úkoly, no a našel jsem tadyhle úkol rodinné záležitosti. S tím, že teda ten se odehrává v diamantových domcích, no a jo, to je pro nás prakticky úplně nová lokace, takže jsem zvědavý, co tam najdeme. Ještě předtím si teda dáme tadyhle jeden ten dovednostní bod, který máme, já bych to možná investoval do tady tohle, do té zuřivosti, že se budeme pohybovat rychleji, takže to zakoupíme. A můžeme se rovnou jít. Zbraň máme takovýhle, nic extra se asi od minule nezměnilo. Koukám, že tadyhle je, tyjo. Nějaká možnost vstupu, ale k ničemu nám to asi nebude. Tak jo, jdeme na rodinný záležitosti. Což je mimochodem takovýhle název. Má jedna epizoda ze Zaklínače trojky a je to taky mý nejsledovanější video na kanále. Takže... jenom takový info a je příšerný, je sledovaný hlavně z toho důvodu, že no má ten název, protože v té Zaklínači trojce vlastně byl úkol rodinné záležitosti, ke kterému se vlastně ještě pojil jeden vedlejší úkol, což spousta lidí nevědělo, takže nevědělo ani, jak má splnit ten hlavní. A jo, proto teda vyhledávali hlavně videa s tímhletím úkolem. Tak jo, my jsme teda přišli do nějakého, co to je, bar nebo něco, no jako ne přímo bar, ale nějaká místnost, kde je hromada nějakých zbraní a tak dále a hlavně tady jsou hnedka jako dvě jídla v konzervě. My jsme minule měli sehnat tři a byl to šílený problém, kruci. Tohle to nepotřebujeme, ten energetický nápoj, my jsme zatím v pohodě, je tady ještě nějaký ten alkohol, který se bude hodit buď pro toho jednoho týpka, nebo samozřejmě pro nás na vytvoření těch koktejlů, tím myslím samozřejmě molotov a ne normální koktejl. Tam a zase zpátky, nějaký achievement, tak jo, 100 něco metrů, tyjo, tady už to bude ale pravděpodobně trošičku riskantní, no jasný, že jo, už jdou, tak chytej, ty kráso, wow, vypadni, dobrý. Tohle to by bylo, tak máme pořád to skvělý kladivo, který teda dává šílený poškození, což jsem rozhodně rád. Tak fajn, tímto tadyhle hezky můžeme projít. Tak sklapni. A jdeme dál, ovšem tadyhle už budou možná i větší hnusáci. Tak jo, co ty? Vypadni. Tak jo, jenom nechce, aby mi ty zbraně někam odletěly. Tyjo, tadyhle jsou další. Tak, chytej. Jedno kladivo. No, vida. Parádička, teď jenom kde je to kladivo, kurňa. O to kladivo jsem rozhodně nechtěl přijít. Mám tadyhle slítlo do vody. Ale naštěstí ho pořád máme. Tak jo. No, vida. Další zneškodněný, když trefíte dobře. Tak to jde potom jedna radost. Tak jo, ale bychom vůbec něco splnili, tak bychom se měli rozhodně jako tadyhle trošičku do toho opřít. Takže pokračujeme, není tadyhle něco zajímavého. Jo, tady budu muset do vody nebo co? Jo, tamhle je žebřík, už to vidím. Budu muset na ten žebřík zřejmě, i když tamhle jsou i schody. To je fuk, já si vylezu tadyhle nahoru. Budu to mít rozhodně rychlejší. Tak, projdeme to tadyhle, zde nic není, no tak jsem zvědavý, jestli konečně je tadyhle najdeme, vypadá to, že asi ano, můžeme si možná i rovnou promluvit. Takhle, ještě předtím to tady drogy, jo, kurňa, rychle to tady všechno vybereme. Výňatek z nějakých novin, tadyhle je to prázdný, my potřebujeme tamhle, tu vodu si vezmu, ještě něco zajímavého, vypadá to, že asi... nic extra, tadyhle je už jenom směr, no, jak se dostat ven. Tak, zdravíčko, já potřebuju tadyhle. Tak,
Tell her I'm dead. Believe me, it's for the best. No, to je kráso. Zajímavý rozhodnutí, hele. Tak, střední lékárnička, super. Tak, lékárničky jsem taky teda zkoumal, jak fungují. Myslím, že se je nemůžete ani vytvořit, ale můžete je použít potom, když se je dáte vlastně normálně tadyhle do toho kolečka těch zbraní. I need more champagne. I fucking love champagne. Can you find some for me? You find me champagne and I'll give you whatever I have. Whatever you want. To je kráso, to je zase podobná situace. You like sweaty. Okay, baby, we're going to party. Now find me some champagne and not the cheap shit. To je normálně podobná situace jako to, čas na něco ostřejšího. Láhev šampaňskýho. Jo, počkat, my to ani nemusíme mít. Koukám tadyhle v tom kruhu, tu lékárničku, my to potom jenom použijeme tím háčkem, jasně. Tak jo, tadyhle teda máme sehnat nějaký to šampaňský, což absolutně nevím teda kde, ale dobře, můžeme se tadyhle porozlídnout, jestli něco zajímavého nenajdeme. Tady jsme našli jenom nějaký drát, bednu, kterou můžeme odhodit a můžeme tu teda tím pádem přejít. No, nejsem si jistý, ale tadyhle by rozhodně mohli mít nějaký to šampaňský. Jenom teďka jako kde, že jo? Jenom kde? Kde přesně? Kruci, tadyhle se nedá přejít, asi dá. Ale nesmíte být zombík. Nesmíte být hloupej zombík. A takhle skočit jednoduše do vody a sejmout se. No, ono se asi nesejmulo, ale... Chápete, už nám nic neudělá. Dobře, takže kruci, tohle je nějaký hnusnej velký sviňák, který ho rozhodně nechceme vytočit. Takže tohle bychom měli. A tím pádem to máme, jo, hotový ohnivý nápoje, bla, bla, bla. Dobře, takže tím pádem ještě bychom mohli najít... Počkej, tohle to nemá vlastně označení, tenhle ten úkol. Mohli bychom se podívat ještě na něco dalšího. Informujte je, jo, to jsou ty rodinné záležitosti, jasně. Takže je asi můžeme rovnou informovat. Tohle to vezmu. Zase když tak bude hodit na ten prodej. Jo, ale teďka tam musíme jít zpátky, co? Co se dá dělat? Ono se jako z mapy normálně rychle přesunout nejde. Nevadí. Tak co, nebude tady ještě něco zajímavého? Tady jsou jenom ty nápoje, které se mi rozhodně možná teďka budou hodit. Tady jsme to vybrali. No tak co už, no, tak asi se tady proběhneme. Tak, tebe přeskočíme. ...350 metrů. Nebude tady něco zajímavého, nějaký páčidlo. Obvazy, nice. Jsou tady ještě nějaký obvazy, co je tady, hletyjo. Nějací zombíci nahoře, proč oni jsou označení, nechápu. Ale zkusíme je tadyhle sejmout, jenom mě zajímá, co tady jako bude následovat, že jo takhle, tady je nějaký ten, někdo, kdo potřebuje pomoct. Už to tím pádem chápu, tak vodu si vezmu. Thank you. Man, I was fucked up. Oh shit, I'm out of here. You should be too. Tak jo, ještě mi dej nějaký peníze, díky moc. Tak tohle ti to ani nenechám. Tak a padám opět pryč. Hezky někde, kde už budu vážně v bezpečí. Tak, tady se dá vlíct dovnitř, ale jdeme to prozkoumat, když už tady jsme. Osobní ID. Tak, tohle to si beru. Cirkulárka, ještě tadyhle by mohli mít nějaký zajímavý věci, telefon. No, ale tadyhle to vypadá, že měli jenom tak nějak poskromnu. O, ještě tadyhle, možnost. Ne, nic extra tady nebylo. Nevadí, co se dá dělat. Tak jo, jdeme teda doručit zprávu, nevím, jestli tam bude možnost vůbec rozhodnutí se. Ty už máme docela dost těch. Už máme docela i dost zbraní, které jsme tady nabrali.
Počkat, v inventáři máme nějaký blbý pádla, který vlastně vůbec nepotřebujeme. Kurňa, proč to nemůžu zahodit? Nemůžu to zahodit, to pádlo? Upuštění. No, finally, další pádlo. Tohle to můžu vážně dát pryč. Místo toho si vezmu tohleto a násadu od smetáku. Tak, neměl jsi něco u sebe, nějaký prachy, to mi dej. Tak jo, a my postupujeme dále. My postupujeme dále, já to tady asi přeskočím, protože se nechci tadyhle opět zaobírat s nějakým tím svinákem. Tak jo, chvíli na vydechnutí, no ty kráso, tady už někoho porcujou. Tady tyhle ty už rozhodně nezachráníme. Takže odsud můžeme vypadnout, poprodáváme potom ty věci. Ještě nějaká lopata nebo něco. Tyjo, jak to, že je tadyhle najednou tolik blbostí, tolik zbraní, a když potřebuju, tak to samozřejmě nic není, no tak to je skvělý. No, konečně jsme alespoň tady. Skoro. Teď dějte se na to, samý pádla, blbosti. No jasný, že jo. Tak jo, měl bych se tady ale chvíli vydechnout. To je zase nějaký kladivo či něco. Počkat, vyhodíme tu pobytou tyč. Upuštění. Počkat, pobytá tyč. Tak, místo toho vezmeme tohle. Teďka to ještě budu muset vysprintovat nahoru. Mě by zajímalo, kdo tady pořád dává do těch odpadkových košů nějaký věci, co se dají prodat a tak dále, protože vy to můžete vybrat 100krát a stejně po 101. tam něco bude. Tak jo, jsme zde, nebudeme ani zavírat. Co máme udělat tady? Ne, tamhle bylo něco nahoře. Jo, možná ten molotov nebo něco si vyzvednout, ale my chceme nejdříve zde. To samý tady v těch odpadcích. Poor son of a bitch, I thought he'd make it. Guess I was wrong. Thanks anyway. I appreciate the help. Jo, takže tadyhle žádný možnosti nejsou. Fajn, no tebe si teda chci vyzvednout odměnu, ale ještě předtím tadyhle zajdu nějaký věci prodat, protože jich mám vážně docela dost, takže prodáme tadyhle nějakou zrazivělou trubku. Tohleto, no nejsou to úplně jako třeba totální hovadiny, ale stejně. Tadyhle budeme mít něco lepšího. Tak tohleto mi dej, 130 něco poškození. Ono, koukal jsem na ty statistiky, těch zbraní vlastně, který můžete koupit například do tady tohle týpka, a některý jsou dost slušný, hele. Některý jsou dost slušný, akorát teďka teda, jo, 150 něco poškození, no dobrý, jak teďka tu zrovna nemá teda nic extrémního, jsem myslel, že tam bude toho víc. Dobře, tak fajn, tím pádem tohle bychom měli, máme označený jaký úkol teďka. Jo, tohle to je na to hotelové parkoviště, prázdný sklady, najděte Maggie, až se dostanete do džungle, tohle to je jasně, promluvte si s Jamesem. Jo, vypadá to, že tady bychom si mohli promluvit, ale to je někde u toho, že jo? To je někde u toho... jak se to jmenuje, sakra? To je u toho majáku, nebo ne? To bychom mohli využít fast travel a přesunout se tam, protože podle mě to je někde u toho... Jo, to je přímo u toho majáku. Takže jdeme zde. A maják. Tak, fast travel by tady měl být prakticky okamžitej, tady jsou ty loadingy vážně dost rychlý. My chceme teda tadyhle nahoru. I saw what you did for us, and I won't forget it. Hey, thanks for helping us. We could, the lighthouse is back online, but we need to cover all our bases. A few of us started arranging a huge help sign out in the clearing nearby. When we were chased off by those fucking things. Now, everyone's too scared to go back out there. But if you could finish the sign for us, I'll make it worth your while. What do you say? No jasný, jdeme na to. All right, good. But do me a favor. Be careful out there.
Tak, zoufalá rada. Dobře. Tak asi můžeme jít na věc. Máme to hezky hnedka označený. Koukám, že je tadyhle ještě nějaký ten questík, rychlý cestování, to asi nepotřebujeme, to je jenom kousek odsud. Ještě s tebou promluvím. Find me some food and I'll give you whatever I have. Let's do this. Go, hurry, see what you can find. Jo, my to dokonce rovnou asi máme, ty konzervy. Thanks, that's perfect. You're a lifesaver. Thank you, thanks. That's perfect. You're a lifesaver. Keep looking, please. Jo, tomu můžeme pořád spát dál a dál ty konzervy a on nám asi za to dává peníze, co? Thank you. Thanks. That's perfect. Nebo zkušenosti. Dobrý kámo, další už asi nemám. Ani už ti dát nic nemůžu. Chápu, takže tohle bychom měli. Ale jsou takový úkoly na zkušenosti, no. A my si tím pádem dáme úkol, počkat, to čas na něco ostřejšího. To nemáme vlastně označený. Takže si dáme tu zoufalou radu. Dáme si tu zoufalou radu a potřebujeme teda někde tadyhle ten nápis dotvořit. Ti už se tam bojí teda cokoliv udělat. Jo, my to musíme dotvořit z těch krabic, což znamená, že tadyhle budu muset zmasakrovat všechny tyhle ty. Tak jo. Asi jdeme na to, kurňa. Tak, fajn hoši, jen v klidu. Tak, hodíme si zase to kladivo. No, vyra. A tyhle ty bychom tím pádem měli, tenhle ten bude asi trošku těžší, co? Nebo ne? No, jasný, že jo. Tak, počkat, počkat, pro tebe si tadyhle nachystám něco speciálního. A to právě tadyhle ten blbej molotov. Enjoy. Ty kráso, jsme do něho normálně kopli, až mu z toho uletěla noha. Tak, fajn, vyřešené, já to tadyhle asi dodělám všechno. Kurňa, vypadni, sakra další dva. Tak, fajn, na to budeme potřebovat asi něco ostřejšího, hele. Já jsem zahodil tu kruci, tu moji zbraň. Tak, už nemáme ani staminu. Dobrý, dobrý, už se nám čerpá nová. Ty jo, ty mrcho, vypadni. Tak, máme novou úroveň. Tak, fajn. Další, už jsem chtěl říct vyřešený, ale ne, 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 to nepůjde tak lehce. Tak, fajn, doufám, že mi ten strb ještě nějakou chvíli vydrží. Když už je teda, no, dost domlácený, dobrý, budeme potřebovat tohle. Tak, fajn, padej. Myslím si, že teďka už by to mělo být všechno. Nebo ne, ještě jeden. Ještě minimálně jeden. Tak, tohle to by bylo, tohle to by bylo, tohle to máme teda všechno sebraný, ještě tadyhle. Nazbíráme další věci, ještě tadyhle jeden. Tak, všechno. Teďka už si myslím, že je to opravdu všechno, že už tadyhle nikdo nezbyl. Tak jo, jdeme to naskládat, škoda, že tady není něco, čím bychom se mohli vyléčit. To by se nám rozhodně hodilo, nechci tady zbytečně plýtvat tu lékárničku. Tak jo, jdeme dotvořit ten název z těch beden. Tyjo, kde to bylo? Jo, ve Far Cry vlastně jsme něco, my jsme něco sprejovali, že jo? Ve Far Cry 6, tam se něco sprejovalo na ty budovy. Mi trochu připomnělo takovýhle typ úkolů. Tak jo, potom ještě teda jedna bedna, kterou budeme muset dotáhnout až právě s tadyma. Tak, dobrý, vezmeme to a tím pádem by to bylo. Je to všechno? Vypadá to, že asi ano. Tak, můžeme jít zpátky, tam určitě seženeme něco na zub.
Co by jsme, čím bychom se vyléčili, nevím, jestli něco nebude třeba už dokonce tadyhle kolem. Ale vypadá to, že jo, tadyhle. Jeden nápoj, nemáš tadyhle něco dalšího u sebe, kámo, vypadá to, že ne. Ale tadyhle určitě budou, no jasný. Tak fajn, to mi dej, baterie. It's done? Excellent. Look, you're more than welcome to stay here and wait for help with us if you want. And here's your reward. You earned it. Tak, novida. A tohle to by tím pádem bylo. Tadyhle už asi s nikým dalším nepokecáme, tadyhle nic není, takže můžeme rovnou dolů. A tohle bychom tím pádem asi měli. Tak zase nějaký nápoj, s tebou si můžeme promluvit. Jo, to je ta Maggie. Jo, to jsou ti ztraceni, jasně, jasně. Dobrý, to mi hraje do karat, že jsem to takhle našel. Počkat, a on je kde? Kde já to potřebuju? Jo, do toho druhého tábora, takže rovnou využiju ten fast travel. A dáme si záchranářskou věž. Jo, tohle to bude asi ono, ta věž. Jenom doručíme tu zprávu, je to ono? Jo, vypadá to, že ano. Tak, super, to nám krásně vyšlo. Tak, ještě si tady seberu něco. Fuck it, then I'm out of here. Tak a nějaký drobásky opět pro nás. Skvělý, co teďka? Ztracený úkol dokončený, co teďka máme jinak rozdělanýho? Zrozen, jo, tady tohleto, jasně. Takže tohleto máme. Získejte pro Světlanu ještě tu láhev šampaňskýho. Což ale pořád nevím, kde přesně mám sehnat. To by mi asi ukázalo, kdybych byl v blízkosti nebo něco. Dobře. No, takže tím pádem to asi pro dnešek máme všechno. Ještě se tady dojdu podívat, co bychom si mohli investovat dál. Zvyšuje účinnost útoků ze zadu. Snižuje spotřebu výdrže při používání ostrých zbraní. To taky není vůbec špatný. A ještě tadyhle ta šance na kritický zásah. Možná si dáme tohle, tu šanci na ten kritický zásah. To by bylo asi tak nějak všechno, v inventáři potom nemám nic dalšího. Jo, tadyhle mám ten blbej srp, kurňa. Jenže ten srp už je totálně zdemolovaný, takže já už ho můžu jít rovnou prodat. Nevím, jestli jako mi to vůbec vykoupí ten týpek, ale můžeme to vyzkoušet. Po domácku vyrobený nůž. Jo, ten srp, ale no. Za moc mi to teda, moc mi za to nedal, což se dalo čekat, když byl totálně rozbitej. Nevadí, nevadí, tak já si vyberu tadyhle ještě nějaký věci. A jo, tím pádem by to bylo asi tak nějak všechno pro dnešní epizodku. Necháme to asi tak, už tady nebudeme rozjíždět další úkol. A příště teda nevím, jestli něco vyberu, nebo se projedeme po mapě a uvidíme, jestli náhodou právě nepotkáme nějaký vedlejší aktivitky, které bychom mohli splnit. A pro dnešek už to bude teda tím pádem kompletně vše. Je tady někdo? Není. Je tady vlastně vůbec nic. No, co se dá dělat? Tadyhle máme nějakýho týpka. Zrezivělou trubku. Oh my God. Tak, můžeme se tu zrezivělou trubku asi hodit rovnou. Počkat, ne, tohle jsem nechtěl. Někde tady, proč já nemůžu použít? Jo, takhle. A ještě si můžeme hodit tadyhle tenhle ten nůž, což je prakticky jako mačeta skoro. Dobře, dobře. Tak jo, pro dnešek už to bude teda kompletně vše. Já vám moc děkuji, příště pokračujeme a už zbývá řízení jiné.
Tak lidi, čaute.